Tak, krásné ráno. Já bych vám ráda doplnila tady video o tom, vlastně co studuju a kde studuju, na které jste se mě v minulých týdnech hodně ptali, protože je mi jasné, že teďka jsou přihlášky na vysoké školy a na přijímačky. Já teda mám vystudovanou biochemii, bakalářské studium tady na Přírodovědecké fakultě Univerzity Palackého v Olomouci, kde jsem tehdy se dostala bez přijímaček na základě průměru ze střední školy, což teda doporučuji si určitě nějakou takovouto záchytnou vysokou školu dát. Přiznám se, pro mě byla fakt záchytnou, protože jsem se chtěla dostat na fyzioterapii, kde jsem se bohužel po přijímačkách, které byly online a byly zrušené vlastně fyzické přijímačky, tak jsem se tehdy o pár míst nedostala. Nicméně beru to tak, že jsem to asi měla studovat a prostě to byl osud. Dostala jsem se teda bez přijímaček, jinak se dělají přijímačky z biologie a z chemie, ale co vím od spolužáků, tak to nebylo nic náročného. Potom teda samotné studium biochemie je hodně chemicky zaměřené, je to hodně práce v praktických laboratorních cvičeních, kdy se začíná opravdu od těch základů z analytické chemie, potom anorganická, organická, pak je tam samozřejmě nějaká biochemie a různé cvičení taky z fyziologie živočichů. Biologie jako taková není v průběhu úplně moc studována, je tam nějaké jakoby biologické pochody mezi molekulami, pak je tam nějaká molekulární biologie a potom na přijímačkách je teda obecná biologie a fyziologie živočichů, kdy teda v průběhu studia je fyziologie živočichů i rostlin. Hodně teda laboratorní praxe a práce s těmi chemikáliemi v těch laboratorních cvičeních. Nicméně ty základy té chemie dostanete opravdu široké a je to velké pole působnosti, kde každý si potom může vybrat na to magisterské studium malinko to, co víc by chtěl dělat. Může se totiž navázat třeba například bioinformatikou nebo nějakou molekulární biologií a věřím, že třeba kdybyste šli i na jiné školy, tak i nějakého třeba mikrobiologického zaměření a tak dále. V případě teda potravinářství, co jsem přemýšlela i já. Na statnicích teda potom je organická chemie, obecná biologie a fyziologie, pak je tam fyzikální chemie a je to takové, že člověk musí mít dobré základy a samozřejmě teda ta biochemie jako samostatná statistická otázka. Potom na magisterské studium se dostane vlastně, můžete volně přejít, vlastně ti studenti, kteří mají tady bakalářské dokončené, tak volně přecházejí, někteří v něj z jiných škol dělají různé přijímací řízení. Nevím, jestli to je vždycky test, ale myslím si, že stačí i jakoby napsat, co jste dělali na bakalářské práci a tak dále. Potom teda to magisterské studium už je daleko více konkrétnější ohledně té klinické biochemie. Člověk si může malinko víc navybírat ty předměty, které ho fakt zajímají. V tom prvním pololetí jsme měli třeba molekulární biologii, klinickou biochemii, měli jsme xenobiochemii, což znamená látku biochemie o cizích látkách, nebo pro tělo o cizí látky. A potom vlastně pokračujeme i tím, že si člověk může vybrat hodně potom konkrétní vlastně předměty. Máme například základy hematologie, imunologie, pak máme pokračování teda klinické biochemie, kde se teda probírá spíš kazuistika. Samozřejmě je k tomu všemu vždycky nějaký seminář, nějaká statistika, jsem tam nějaké úkoly. A zároveň si člověk třeba může vybrat potom i nějaké předměty třeba v angličtině nebo například forenzní chemii, která se třeba propojuje i teda s právníky a s nějakým vyhodnocením třeba v kriminalistice chemie. No a teda druhé studium, co studuju, tak je bakalářské studium nutriční terapie, kterou studuju kombinovaně na Ostravské fakultě. A tam jsem se dostala přes přijímačky, které byly z biologie a z chemie, ty jsem psala loni v červnu. Tohle studium je zase o něčem úplně jiném, já se to snažím brát tak jako propojovat to s tím a musím říct, že to je zejména taková hodně náuka o těch potravinách, ale zároveň je to i fakt o té výživě, kdy teda se plánuje vlastně výživa pro mateřské školky, pro školy, pro domovy důchodců. A teďka bychom měli zabřednout více do té klinické biochemie, což znamená pooperační stavy a výživy a takový obecný přehled. Takže pokud vás cokoliv zajímalo, zprávám se mezi nekladou, neváhejte mě kontaktovat, ráda vám odpovím. Jenom připomenu, že vlastně podání přihlášek je do 15. března, takže kdybyste chtěli
přemýšleli třeba na tou biochemii i být jako záchytným oborem. Za mě určitě výborné, i pokud byste třeba se první rok dostali a pak byste se rozhodli, že to chcete znovu zkusit ty přijímačky, tak na ty přijímačky, jakoby to naučení se té chemie, je tam strašně moc výpočtů a to je podle mě to alfa omega té chemie vlastně na těch přijímačkách. Takže určitě to může být jako výborná varianta pro vás a pokud by vás teda cokoliv zajímalo, neváhejte se ozvat.